Ahoj lidi, tak na dnešní výlet jsem přijel tímhletím krásným vláčkem zvaným Singrovka a nyní se vydám pěšky, jak tam inzeruju, na Milou. A ta Milá, to není nějaká moje Milá, jednoduchá, ale tady za mnou tenhle ten kopec. Tak cesta byla pěkná, taková spíš trnitá a máme tady první odbočku. A je tady vrchol. Tak se podíváme, kde pak ta Milá je. Tady. Jako vždycky zamlženo, takže toho moc vidět není. Akorát je tady vidět čoudící elektrárna Prunéřov. No, takže Milá je zamlžená, moc toho vidět není. Jako vždycky já, když někam vylezu, pracně se tam vyfuním, tak musí být ošklivo, jak už tomu zvykem bývá. Tak uvidíme na dalším kopci na Rané. No vidá, tak tamhle jsme byli před chvilkou. No, tak z tohoto pohledu je to kopeček pěkný. Má Milá. Ne, nevěří ti. Oni neumějí německy asi. Česky. Aha. A pak jsme potkali jednu osamělou ovečku. To je by to je. Takže Milou mám někde za sebou a teď mě čeká tady výstup nahoru, na Ranou. Akorát to počasí teda nic moc. Pořád je to takový zamlžený. Zakaboněný, takže asi výhledy nebudou žádný, no tak uvidíme. Ale se to i nějak mráčkuje, tak aby ještě nepřijeli s vodou a nebyla bouřka. Tak jsem to přece jenom vyfuněl, nedalo mi to, vypadá to tady zajímavě, příjemně to tady fouká. No. Zajímavý, co je tam drží v tom kyblíku. Tak, ještě posledních pár metrů. A hurá!
škoda, škoda ten opár. Jak tady jsme byli před chvilkou,